Je tomu právě 80 let, kdy prezident Spojených států Roosevelt pronesl slavný inaugurační projev. Definoval v něm základní pilíře svého hospodářského programu, který do dějin vstoupil pod názvem New Deal. Tato bezprecedentní intervence do ekonomiky po velké hospodářské krizi, ale i aktivistické reakce současných politiků na probíhající finanční krizi byly tématy semináře Institutu pro studium ekonomiky a politiky. Franklin Delano Roosevelt je obrovskou politickou figurou amerických dějin, světových dějin, spojen s New Dealem, s novým údělem, s řešením komplikované situace hospodářské i politické nakonec, protože v jeho funkčním období nebo v jednom z jeho funkčních období Američané procházeli druhou světovou válkou. Obrovská postava v mnoha směrech, řekněme i co se týká politického charizmatu, inspirativní, co se týká politického programu nebo ekonomického programu, minimálně diskutabilní. A jak si podívat se zpátky na těch 80 let a co se v průběhu těch 80 let dělo a kam to došlo dnes a kam se nároková společnost, která svým způsobem v tom novém údělu Rooseveltově začala, kam se až dostala a jaká jsou možná východiska. To byl smysl a cíl a já myslím, že se to povedlo. V čase, kdy eurozóna prochází hlubokou krizí, je podle ekonomických odborníků ten nejhorší možný nápad zasahovat do cyklu trhu politickými podporami a umělými stimuly. Ty krize pouze prohlubují a oddalují její řešení. V kontextu s dneškem jsou státní zásahy do hospodářství, nechci říct špatný nápad, protože jako ani nápad to být nemusí, protože ty jsou přítomné a víc státních zásahů do hospodářství je špatný nápad, ale je téměř jisté, že bude realizován. To, k čemu jsme se taky dostali během toho odpoledne nebo podvečera tady, k tomu, že to prostě celé krachne, k tomu kolapsu. Já myslím, že to je nejpřímější cesta, která k tomu kolapsu může vést. Dokud to ti drobní střadatelé nepocítí na své vlastní kůži, tak tomu nebudou věřit. Dnes se na tu situaci zcela nepochybně už jinak dívají Kypřané, kteří žijí v hrozbě, že o část svých úspor přijdou. Prostě myslím, že tohleto bohužel Evropu v nějaké modifikaci čeká a bude tím procházet. Já bych si velmi přál, aby k ničemu takovému nedocházelo, ale já se velmi obávám, že politika není schopná čelit v tomhletom prostoru společenským nárokům, prostě nárok na všechno. Další z pravidelných seminářů ISEP se bude konat na podzim. Organizátoři navíc již teď na jaro plánují první akci mimo Prahu, a to v brněnské metropoli.